emoce neexistují bez anatomického základu. I emoce mají svou tělesnou stavbu. Emocionální anatomie představuje vrstvy kůže a svalů, hlubších svalových skupin, orgány, hluboce uložené orgány, kosti a neviditelnou hormonální dimenzi a také organizaci našeho prožívání. Jedná se o funkční propojení. Jak danou událost prožíváme, je zakotveno v našem těle, v naší nervové soustavě. Odezva na stres nebo trauma je biologická a fyziologická, ne psychologická. Pokud je něčeho příliš mnoho, nebo se to stane příliš rychle, dojde k přehlcení našeho systému. A nezáleží na tom, o jak závažnou nebo naopak malichernou událost se jedná. Prožívání člověka je ovlivněno jeho minulou zkušeností. Každý uneseme jinou míru stresu a paleta našich emocí je různá. Proto na stejnou situaci reagují lidé různě. Naše reakce na stres je normální, to znamená fyziologickou reakcí na nenormální situaci. U zdravého organismu je základem funkční seberegulace. Střídají se cykly aktivace a uvolnění organismu. Za tuto funkci je odpovědná autonomní část nervové soustavy, kterou tvoří sympatická a parasympatická větev. Úkolem sympatiku je mobilizovat energetické zdroje, aktivovat reakce, které jsou potřeba pro boj nebo útěk. Parasympatická větev snižuje zvýšenou hladinu sympatiku. Pomáhá nám odpočívat a regenerovat síly. Pokud se obě větve v regulaci střídají, tak je stav našeho těla regulovaný. V takovém stavu se lidé vnímají jako silní, stabilní a přítomní. Pokud je tato regulace narušena, projevuje se to v organismu například zvýšenou podrážděností, návaly vzteku, problémy se spánkem, bolestmi hlavy nebo pocitem, že už je toho na vás prostě moc. Některé události kolem nás nemůžeme změnit. Můžeme však ovlivnit sebe a svoje prožívání.